pražské tržnici v Holešovicích je výstava Game On, která je zaměřená na historii i současný vývoj videoher. Výstava není vlastně paradoxně jenom o hrách, ale vlastně o celém tom průmyslu. Máme tady sekce jako zvuk ve videohrách, film a videohry, marketing videoher. Máme zde vůbec první počítače a první videohry, které vůbec byly vynalezeny, sestrojeny. Mně se tady hlavně líbí to, že můžeme ty staré hry oživit tím, že si může tady ta dnešní generace zahrát to, co tady hrály ty babičky a dědečkové, když byli malí. Rozhodně se mi tady i líbila ta virtuální realita, je to absolutně hustý. No a z těch starších mám rád Star Wars. Mně se nejvíc líbí tam ta virtuální realita a z těch starších se mi nejvíc líbí Prince Persia. Dá se říci, že je to od 5 let vlastně do nekonečna, protože teď jsme tady opravdu měli i jako babičky a dědečky, který tady prostě hráli nějaký, nechci říkat střílečky, ale třeba i určitý logický hry, který tady máme, a dá se říct, že je to vlastně zábava pro celou rodinu i poučení, a ten Game On je výstava, kterou když absolvujete, tak změní celý váš pohled na herní svět. Jsme v životě žádné hry doma neměli a chtěli jsme vidět, o čem to vlastně je. Ty počítačové hry se musí brát trošku zase z pohledu těch diskových her, protože když my tady máme sekci třeba multiplayer, tak je to o tom, aby ta rodina se sešla, hold, jako když třeba půlka rodiny chce hrát elektronicky, tak má smysl si zahrát prostě hold elektronicky nebo si zahrát dohromady Minecraft nebo nějakou Daytonu, co tady třeba máme, tak může prostě táta se synem prostě závodit nebo maminka se synem a on jí to může natřít, jo. Část výstavy je věnována speciálně České republice. Je tu počítač Didactic Alpha z roku 1986 a s operační pamětí 48 kB. Jsou tu i původní nákresy a sběratelské předměty od tvůrců her Polda, Mafie nebo Machinarium. Návštěvníci si můžou všechny hry vyzkoušet bez dalších poplatků. Výstava bude otevřená až do konce tohoto roku. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Monika Vosáhlová.